Čus, já jsem Peťan z kapely Louty a chtěl bych vás pozvat na páteční koncert, který se odehraje na lodi Cargo Gallery, která je zhruba 10 kiláků tímhle směrem zakotvená na Labi v Litoměřicích. Je to koncert, na kterém zahrajou kapely Louty, zahrajou tam Blue Room a zahraje tam kapela Paisa Jams, což je nový projekt Červa z Roudnice. Určitě se přijďte podívat do tohohle exkluzivního prostředí na mejdán, který vás nebude stát život, ale bude z vás stát kilo. Tak si to přijďte kurva užít a já jsem Peťan a těším se na vás. Čus.